Yes, lidi. Konečně jsem zjistil, který je pravej ten klíč ke mně do pokoje. Pár jich mám, samozřejmě. Hodinu jsem zjišťoval, který klíč použít, jako vážně. Moment. Ne, já jsem si zase zapomněl, který to byl. Začínáme další video. Wow, wow, wow. Ještě jednou, mě to baví, hej, dneska zase nějaký retardovaný, okej. Okay. Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího videa. Tohle je klasická moje uvítací melodie, ano. Dneska tu máme další díl, to reakce na parkourový faily fanoušku. Tentokrát to bude reakce na parkourový faily Vovy. Vladimíra Koldájeva z Rusíji. Ano, Rusija. Russian power. Rusko má velkou sílu. Ano, vodka dělá divy. A nejen vodka samozřejmě, ale hlavně vodka. A hlavně to, že jich je mnoho. Jich je mnoho, oni se můžou při parkouru prostě zmrzačit. Ano, jinak tomu nerozumím. Vovový fail jsem zatím vůbec neviděl, takže jsem zajímavě zvědavej. Tenhle fail to otevře. Ano, je to druhý díl reakcí na parkourový faily nějakých borců, co tady v Česku skáčou. První díl byl J. Foxa, pokud jste neviděli, tak tady v íčku můžete kliknout a překliknout se na to video. A teď už nebudu protahovat a nebudu kecat a jdeme na první fail Vovy. On přešlápne toho pána, ne? On sundal toho pána. Chudák pán, tyjo, týpek tam. Ne, hned na začátek takhle drsný fail. Double layout beko, chápete to? To tady v Česku nikdo nikdy neskákal. Ten úhel v kolenou, to je důležitý. Aha, on si sednul tak úplně. Prostě si sednul na lejtko. Takhle byste dopadat v žádným případě nikdy v parkouru neměli. Vždycky musí být v kolením kloubu aspoň, dejme tomu 80 stupňů, když už ne 90. On si kvůli tomu přetrhl vaz. Byl na operaci, ano, na plastice vazu, křížovýho mám pocit. Nejsem si úplně jistý, ale 2 roky potom nemohl pořádně trénovat. Nemohl vůbec trénovat, takže pozor na to. Takže doporučuji dobře, začínejte pomalu, nespěchejte. Na Vovovým příkladě krásně vidět, že když budete hecovat, hlavně začátečníci, že to nemusí dopadnout dobře. Vova paradoxně tenhle skok už neskákal poprvý, už ho skákal po několikátý a až po několikátý se mu to bohužel vymstilo. To bude double backo, že by? Ty děti tam. Raz, dva. Ne, no, tak jako dopad na zadek, to se dá, ne? To se dá, tomu odpustíte. Ještě jedno, hej, vidíte, jak je drsnej? To je všechno před úrazem tohle. A jak jako pozbíral si tam svý tělo dokupy, dal si ho dokupy a vstál, pohoda. Ty krom. Co? Já jsem neviděl ten dopad, ale asi se hodně rozsekal. Webster Rondát Flick Double Back. Ty vás samý double backy tu dneska máme, no říkám, Vova přines do tohohle světa parkouru v Česku něco úplně novýho. Je, Dánsko, tam jsme byli taky. Ty král! On mu podklous odraz, nebo on netrefil hranu odrazovou, tam nahoře přešláv. On šláv vedle, vidíte tu nohu. Kámo, úplně zasadil ruskou mrkev. Zase double swing gainer. Ale layout, pozor, další layout, ale tentokrát koleno v celku. Nespadni na mě. A nespadni na mě. No, já jsem obytovej kameraman. Raz, dva, dopad. Já jsem uskočil. Takže to je spíš takový fail, ne fail. Fail by to byl ve chvíli, kdyby ze mě zůstala palačinka. Jako tohle mohlo dopadnout špatně, ale Vova to zachránil. On chtěl beko ze zadku. Teď švihal a teď zjistil, že mu to moc nešlo. Pokud se vám tohle video líbí, tak like. To si děláte prdel! Rusky to znamenalo dážení kričal. Ani neřval, ani nekřičel ve vzduchu. Jako vážně. Tohle je normální Rusko prostě. Dopeč. Čumte na tu vejšku.
Jo, krása. Tady si tak brutálně odrazil paty. On nemohl x dní pak chodit, chudák. Sledujte, že jo, on měl dopadnout na plošinku, na rovinku, ale on dopad ještě do té šikmý stráně, jakoby. Na paty přímo. Jak ho to úplně zase odmrštilo? Tu, moment, to není parkour, ne? Ale asi se rozseká. Asi se rozseká, blázen. Co mu tohle to? Oh, ten výraz v obličeji. To je libovka. Vova je prostě kaskadér. This is Sparta. Triple mrkev, tak už pojď, Vovča. Raz, dva, tři, puh. Skoro, prej. Fakt tam někdo řekl skoro? To řekl Vova, to skoro, aha. Jo, tady podvrtlej kotník. Konec, konec tréninku. Hm. Saj préco na rail. Ty krávo, čumta na ten kotník, stopnu se to ve správný okamžíkos. To si pamatuju, jak pak měl tu ortézu. Co? Moje kolena bolej za něj. Vyť on dopad úplně na lejtka prdelí. A na kolena. On podle mě má doteď operovaný ty šutry v kolenou těsně pod kůží. Hej, druhý úhel. Tady už je vidět, že jsi to rozmyslel. A fuck. Ale tohle by mohl být novej trik parkouru. Rusky pojmenovaný soubor, vidím, že to bude v Rusku, v Česku takový nápisy úplně nejsou a vidím, že to je Vova mladej, to znamená, že je blázen ještě větší než teď. Teď po tom úrazu z double A od Beka, po tom koleni už si dává sakra velký pozor na to, do čeho jde a do čeho ne, si myslím, šetří si svoje tělo. Tak jsem zvědavej, tady si ho nešetřil 100%, je mladej. Dávaj! Ty krávo, to je vejška zase 1,20 m. Ze 4 metrů určitě. Ty vole, a zase. Podle mě tady už si to kolínko natrhnul a pak to koleno jenom čekalo, až bude v Praze a tam definitivně. Začali jsme backflipama dvojitýma, pokračovali jsme dvojitýma dublama. Dvojitýma dublama, to znamená kvadrama, ne, jenom dublama a končíme jednoduchým, ale paradoxně končíme, sakra, úplně stejným pomalu úrazem. Jo, zase ho to odmrštilo úplně do háje. A letíme až na Mars. Ještě jednou podívanou na to, jak tady Vova sejmul prostě náhodnýho borce na Majálesu, jo. Začali jsme tím, skončíme tím, je to nejlepší záběr. Já si myslím, že když se tohle video nedostane do trendu, tak je na mě YouTube silně zasedlej. Pojďte napsat komentáře, jaký fail se vám z tohohle celého videa líbil nejvíc. Takže dolů komentujte od to 6 a pokud se vám tohle video líbilo, tak samozřejmě dávejte lajky. Dejte Vovovi odběr, protože on si to fakt zaslouží, on má výkony, podával výkony brutální, nejlepší faily v historii mých failů si myslím. Takhle, nejlepší faily, co se týče prostě rotací, on tam má triple bacon na hlavu. Kdo tady v dnešní době zasazuje triple mrkve? Nikdo. Ano, přesně tak, nikdo. Takže Vova bude mít v popisku odkaz na svůj kanál, tak mu dejte určitě odběr a lajky na jeho videa. Já se s váma loučím, pozdravujte mámu, posílejte mi faily, vaše faily do reakcí na parkový faily panoušku. Já se s váma loučím a já ještě jednou, jak říkám, pozdravujte mámu a naučte jí třeba tu hendra. Tak čus! Čau! Ahoj, no tak čau, čau! Pustit se to video znovu, protože stojí za to. Tak už to vypněte, tyjo! Ale jo, natáčení tohle videa jsem si opravdu užil a já si myslím, že byste měli fakt dopsat do komentáře, který fail byl úplně nejvíc legračně vtipnej.